USB kouzelné zrcadlo. Kouzelné zrcadlo. To mě Šárka ukazovala, jak to vypadá. Je to vlastně takovýhle kosmetický, když je tady polstrovaný. To jsem si říkal, hele, na co tohle to polstrování, hele, podřídíš to takhle, ale když to... Ano, nejde, ano, já budu to zrcadlo. Tady to má polstrování, já to takhle ukážu, to je polstrování, takhle to nadrž. A teď jako máš jako, tady mám rtěnku, jako jsem ta paní, jako spadne ti rtěnka na zem a ty uděláš... Jo! A jak to je polstrování, tak tě to nevřinkne do hlavy. To by si zvolala Šárka. Ne, to jsem vymýšlel já. Šárka říkala, že to je určitě jako dekorace. Takže, jestli to podržíš, tak to jde. Ano, já to byl prostě nás vtip, jako znáte chlapi, kosmetický zrcadlo. Já to budu držet takhle na stranu. Takže je to kosmetický zrcátko rozkládací, zvětšování, velký zrcadlo, tady to má osvícení. A dá se to i naklápit, to zrcadlo, pochopitelně takhle. A dá se... No, to takhle. Takže když, my to nesmíme natáčet úplně tam, že jo, takže jako se můžu podívat i, hele, tadyhle je zrcátko na spodu, takže když vlastně jako koukáš na... Tak ti váš ze spodu, na bradu. Ne, to si do nos, můžeš ostříhat chlupy v nos. No to jako... Ne, v každém případě je to úplně otoční, plně nastavitelný a zrcátko se zvětšovacími zrcadly s trojnásobným osvětlením a podle denního světla si můžete nastavovat i tu intenzitu toho osvětlení. Tak, velice prakticky. Co mě Šárka říkala? Říkala, že si ho hnedka musí vzít domů, protože něco takového. Nabíjecí. A je dobíjecí. Přesně tak, jakože můžete si ho vzít kamkoliv v bytě. Přesně tak. Nabíjecí kabel je součástí balení. Tak, parádní věcička pro dámy.